Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa. Tentokrát je to opět ze hry RimWorld, máme to tady znova, máme tady už čtvrtý part, no, jdeme do toho. Minule jsme teda skončili tak, že jsme si tady postavili obranu, získali jsme vězně Tonyho, který, bohužel to vypadá, že zanedlouho umře. Takže s ním nebudeme mít nic co dělat, protože má zanícenou ránu. Ano, prostě, jo, Anna už jde. Anna ho jde teďka vylečit. No a... nevím, jak to tady bude fungovat. Zatím si ale vedeme celkem dobře. To jako musím říct, že jo. Tak tady byl, já dám teďka lovit, to je v pohodě. No a, ale, co to je? Oh. Ta srnka chce zabít Andyho. Andy? Nestřílej! No ale... počkat. Udeřit. Andy dostává od Evie. Andy ho tady zmlátí Evie. To snad ne, dobrý. Krása, a teď jí ulov. Děkuju. Ty vole, on to netrefí ani nic takové vzdálenosti. No dobře, ale já jsem tady chtěl, ano, máme strašně málo zásob jídla, tím pádem si musíme teda nějak obstarat jídlo a jak vidíte máme tady farmu, ale ta farma neprodukuje dostatečně rychle, takže my sem navedeme kabel, když jsem to jenom našel, tak kabel, energie, navedeme ho takhle sem a teďka dáme doplňky. A dáme doprostřed těch dvou polí, dáme takhle sluneční lampu, já tomu říkám solární, když to není solární, je to sluneční lampa, která vede strašně hodně energie, takže si dáme solární panel, novej, tak, ale je to strašně moc užitečný z toho důvodu, že ty rostliny můžou růst i večer a budou růst fakt hodně rychle, jako pomalu rychlejš než ve dne. Takže super, smrtelná nemoc Tony. Tony už má smrtelnou nemoc. No, chtěl jsem říct, že nevadí, jako ono to vadí, ale tak co s tím, no. Nedá se s tím co dělat, nedá se s tím nic dělat takhle. No ale železa máme zatím dost teda, dřeva máme taky dost. Já bych to hnedka k něčemu využil, to železo. Low medicine. Taky máme málo medicíny, no to už se taky postaráme tímhletím. Ale já bych tady postavil takovou věc, co jsou vlastně takový, dalo by se říct, hradby s vlastně pytlí z písku. Vlastně to je jenom takový základní ohraničení, prostě když na nás budou útočit, tak ať máme prostě oproti ním krytí, že jo, to asi chápete, prostě pytle s pískem klasický. Abych tady takhle všude. Tak. Tady odsaď na nás hádám útočit nebudou, ale kdyby na nás útočili, tak tam sem dáme takhle tohle. Tak. Tak, nádhera. Víš, dosáhne jak daleko. Jo, tak to je dobrý ještě. A Kindred už nám tady postavíme zatím další solární panel, což je bomba. Jo, super. A to nám asi fakt bez srandy nepřežije, no. Vypadá to tak. Jako, ne, že mě to nevadilo. Jako nevadí mě to tolik, až tolik, jakože že by to bylo fakt nějaký příšerný, protože jako je to přece jenom vězeň a ani není náš. Ale jako lehce mi to vadí, mohli jsme ho mít na naší straně. A mohli jsme mít dalšího přeživší, ale vlastně, ono... stejně prostě máme málo jídla, takže teďka dalšího přeživšího nepotřebujeme, takže bych řekl, že je to v pohodě. No, už je mrtvý. Umřel nám tady, dámy a pánové. Nech si prosím tě, pust ho. Tak, a ještě ho vysleč předtím, než ho odneseš do hrobu, protože máme málo oblečení a table, ty se běž prosím tě už oblíct, protože Anna už tebe asi musí být pěkně na nervy. Jo, co já nechci. Nezapojuj se. Aha, jo. Pardon. Promiň, nechci. Ježiš, table, to vypadáš teda. To ti moc nesluší to bílý tričko.
Ne, myslím to nějak špatně, že by byl černý, ale... Ne, prostě ne. Takhle to neberte. Prosím. No já bych tady ale vytěžil někde nějaký železo, protože... Teďka, jakmile dostavíme ty pytle s pískem, tak podle mě už toho nebude nejvíc, takže bych jenom fakt jako trošičku označil. Z toho to získáme tak 200, možná míň, no, ale stačí to. Jo, a taky tady máme jednu věc, jeden fanoušek mi napsal, že chce svoje jméno na koloristu, takže první kolonista přejmenovaný, a když mi teďka dáte chvilku, tak si to najdu. Ano, je to na Nexe a má to být Fobisek. Tak, takže tady máme prvního kolonistu, což je Fobisek, nebo Fobísek, nevím jak se to čte. To mě když tak napiš do komentářů, ty co, tady máš prostě Fobisku, napiš mi to když tak do komentářů. No a dobře teda. Když tak na to koukám, tak to tričko je trošičku narůžovělý. To už byste mohli postavit tu lampu Kindrede, prosím tě, co jdeš teďka dělat. Dobře, na to se na chvilku vykašli a nejdřív postav tohleto, protože už to fakt potřebujeme. Bouřka, Ne. Domorodci na nás útočí. Dobře teda, domorodci. Andy, ty teďka jíš. Hladovíš, tak se najes. Ale mezi tím Kindrede, ty to už prosím postav, děkuju. Tak tebe budeme potřebovat tvůj nůž. Ano ty, počkej, Ana. Může Ana aspoň, jo, Ana je úplně neschopná, Anu teďka nepotřebujeme, Fobisek. Může aspoň něco, dobře, Andy, ty máš tu Lee Enfieldku, tu budeme potřebovat a ještě tady někde bude, možná, mohl by tady být někde, máme jenom jeden kus masa, bože, tohle je špatný, se mi nelíbí. Kde ho máme? Fobisek nic nemá. Fobise. No. Kde je? Ana je tady, Andy je tady, Kindred je tady, Table je tady, aha, dobrý. Takže dobře, takže útočí teda odsaď, dobře. Takže si stoupněte sem, Table ty pojď sem, Kindrede pojď se schovat za tu skálu a Andy ty pojď taky sem někam. Už se radši sem. Tak, až máme menší pravděpodobnost, že nás trefí. Tak a útočí na nás teda, ne, hoří. Fobísku, prosím. Medituješ, no to teďka ne, jako sorry, že tě ruším, ale pojď to uhasit radši. Jo, asi oheň, dobře. Dobře teda. Útočí na nás dva domorodci, útočí na nás Verea, který má břidlicový key, a útočí na nás Brixos, který má dlouhý luk. Slušná, Ten Verea nebude až tak velký problém, ale ten Brixos už by problém potenciální být mohl. Máte už sebe nějaký jídlo? Máš jídlo a ty máš taky jídlo. To je dobrý. To mě nějaký připomíná, že budeme muset lovit. Opět budeme muset lovit. A ulovíme asi zase nějaký ty, no, strnky, no. Nevím, no, teďka co jsem měl lovit, abych potřeboval něco velkýho, něco z čeho bude hodně masa a asi to vypadá, že budeme muset lovit Eevee, no. Z těch sice není až tolik, ale je to asi nejlepší, co na téhle části planety najdem, takže dobře. Vy tři už jste připravený k útoku, nebo spíš k obraně. Takže dobrý zatím. Oni ještě neútočí, oni se nejdřív připravují, takže to trošku zrychlíme.
protože my už připravený jsme. Taky s něma trošku pohnu, ať se jim to nezruší. Tak. Už zautočíte? A už ne, neútočí. Nepracující. No tak to je mi teďka jedno, že Fobisek nepracuje. No už pracuje. No už nepracuje. Už zase nepracuje, no nevadí. Ne, vlastně ne. Toto je blbý, jediný naši lovci jsou teďka zaneprázdnění. Takže udělám ještě jednu věc. Takže dám příkazy, dám sklidit. A skliďte, tady nic není, skliďte všechno. Tak tady to ne, to jsou naše jahody. Které ještě nejsou hotové. Tak skliďte všechno, co tady je a dá se to sklidit a bude z toho jídlo. Tak, všichni co nemáte co dělat. Ale tak už zautočte, ne? Co vám tak trvá? Oni už tady jim zmrznou mezi tím. Hej, teď už začíná noc? No konečně. Dobře, začali útok. Už asi předem budu počítat, že ten domorodec se schová někam sem. Kam jdeš, Fobisku? Pojď to tady sklidit, dobře. Fobisku, sklid to rychle a zrhej. Dobře. Dobře ty. Pozor. Ne! Střelil nám Fobiska. Tak jak jedním šípem ho takhle reknu. No nevadí. Pojď ho udeřit, pojď ho zmátit. Běž ho bodnout. Prosím, ať ho tě nenapadne Vera. Dobrý. Kluci. Andy, ty se můžeš jít schovat. On jde po tobě, Vera, nejde. Tady byl zdrhej. Střílej. Prosím tě, hlavně nestřel Andyho. Prosím. To je ten Fobísek, ale s ním mohl něco někdo dělat. Ano, zachraň Fobiska. Zachránit, super. Kindred ho tady teda mezi tím bodá. Ten Kindred podle mě ten jsou... dobrý. Kindred vyhrál soboj, utíkají. Tak to ne teda. Tak to ne. Nám ne... Tadyhle ty retarde! Ty retarde! Andy snad jediný, kdo ho zmatil, je ta věž a table. Andy zdrhej. Table... Běž ho zmatit. Ano, tedy zachrání Fobíska. Kindrede, ty prosím tě, vem to jídlo, najez se. Tak najez se. Dobrý, je mrtvej. Tady byl běž se taky odpočinout teda, Andy, odpočin si. My vlastně nemáme lékárnu, bože. A Kindrede, my ho můžeme zachránit, můžeme ho teda zajmout. Jako můžeme se o to pokusit, no, ale... Máme málo jídla. Co umíš, ale? Co umíš? Já se rozhodu podle toho, co umíš. To by se hodilo, střelba. Jako úroveň 4 je sice furt amatér, ale už by se to jako hodilo. Máš dobrou medicínu, ale tady máš to, co potřebujeme. Ale jako... Ale to je potenciálně dobrý lovec. Zemědělství to je špatný, no. Potřebovali víc. No dobře, zkusíme tě zachránit. Nebo zajmout, protože tohle není úplně nejhorší, to co umíš a neumíš. Ano, prosím tě, ty jdeš teďka Fobiska, tak toho zachrání jako prvního, protože ten se dostal do Ne, neslíkej ho, prosím tě, ano, ne. Ošetři ho jako prvního, protože ten dostal rány jako první. Ten to schytal jako první, takže bude asi na tom nejhůř, teďka v tuhletu dobu. Když nejhůř na tom je asi Andy, no. Se neudělal dobře. Kindred, co ty? Dobrý. Nebo dobrý to není, no, ale upřednostit ošetři Andyho teďka, protože Andy je na tom celkem dost špatně. Už máme no 4 lékárničky, no. Když to je špatný, že jo. Super. A pak ošetři ještě Kindreda, prosím tě. Tak, a říká ošetři ještě Kindreda. Já vím, že už jsi unavená, já vím, že už by si ráda spala, ale... Ještě Table je zraněný, co jsi udělal ty, vole? Ty jsi to taky dostal tou věží, Schválně se kouknu na to. Slušná. Tak to nevím proč, jako. Jste to dostali tou věží všichni.
Možná je to tím, že jste ji stále přesně před hlavní, protože já jsem retard a neuměl jsem je správně napozicovat. Jedná se, ano, prosím tě, a tomuhle tomu nedávejte jídlo, protože ho máme málo. Je mi to blbý, ale nemůžem. A ano, prosím tě, ošetři ho. Dobrý, už Fobisek je vyléčený, Table je taky vyléčený, super. Teda. No, není elektrika, já to říkal, no. Aha, počkej, ono to není napojený, jo. To je blbý. Ne, že ne. Potřeba Kindreda, aby se uzdravil teďka. Crazy je furt v klidu, to je basic, to je. Ukáž, jak jsi vycvičený. Crazy. 3 z 8. Dobrý. Kindrede, prosím tě. Oh, co je? Proč tady Fobísku proces vyslíkl? Ledový náhý, tak proces vyslíkl. Ježiš, ona ho slíkla ta Anna. Hádám. Ne, počkej, ne, blbost, ne, oblíkni se to. Ver. Tak, Kindrede, ty to prosím už dostav, ty kabely. Tak děkuju. Kdyby jste měl zapnout, nádhera. Fakt spotřebová elektrika jakož fakt hodně. Stíháš se nabíjet ty baterky? Stíháš se nabíjet, tak to ještě v pohodě. To ještě není nejhorší. No, ale máme tady ty jahody teda, který nám teďka sežral Fobisek. Dobře. Tak nic, no. No, ale už máme skoro hotový to ohraničení, což je super. Tak teďka to bude růst i přes noc, teďka to pole pojede fakt hodně rychle, ty růsty. To bude růst fakt hodně rychle, což je super. Jako fakt, že jo. Špatná nálada, table. Špatná nálada, table. Jako, co jako? Nečekaně. No ale ten náš zahradník, teď nevím kdo to je, ale ten náš zahradníček, který nemá vždycky co dělat, myslím, že to je Kindred, který teďka má sice co dělat, ale to nevadí. Špatná nálada, no table, já už se na to ani nebudu dívat. Byste mohl založit pole. Nebo ne pole, jako i políčko zase jenom. A mohl bys založit další takhle tady. Tady je ten blbej kámen, co to blokuje, no. Tak tady založ takový mini pole. A tam, prosím tě, pěstuj. Nám by se hodilo to ďáblovo vlákno, ale jakož máme málo jídla, tak tam pěstuj brambory. Pěkně, prosím. Protože to se bude hodit. To kolikrát už jsem za dnešek řekl, to se bude hodit, to už jsem řekl asi hodněkrát, takže to se bude hodit, to se bude hodit, to se bude hodit, to se bude hodit. Tak, to máme krásně. Tak, omluvte mě, já se napiju, protože mě strašně bolí v krku. Poslední asi 3 dny strašně bolí v krku. No já taky se omlouvám, že nevyšla epizoda včera, že jsem na to úplně zapomněl. Asi na to vám to tolik nevadí. Neměl jsem vůbec čas na to. Musel jsem dělat miliony a miliony jiných věcí a ne natáčet epizodu z Rimworldu. A já se epizody nepřetáčím většinou. Takže tak, no. A jako pár videí jsem si dřív přetáčel, no, ale počkej, Fobísku, nejsi snad ty ten na nic farmář, kterýho jsme nedávno vyhodili. Hej, Fobísku. Jsi si tak jistý, že budeš dělat farmařinu? Ale dobře, já tě v tom nechám. Dobrý. Vypadá to, že v tom nejsi až tak špatný. Doufám. Dobrý. Paráda. Jo, a když tak mi teda do komentářů zase pište vaše niky. Jak vidíte, tak už jsem tady přidal pana Fobíska a bylo by určitě super, kdyby se k němu přidal ještě někdo. Tak mi napište do komentářů a ještě napište teda jméno přeživšího, na kterého byste to chtěli. A vypadá to, že Breaksos je zdravý. Breaksos nemá nohu.
Někdo mu ufikl nohu. Aby bychom mohli, no... Dobře, někdo mu ufikl nohu, to je špatný a... já ho mé propustím. Propustit. Protože jako co s ním tady chcete dělat, jako... Já bych se mu tu nohu mohl by se mu tam dát protézu, ale... Proč? Zbytečná operace, zbytečný plýtvání léku na někoho, kdo to nepotřebuje. Já vím, že to zní strašně, ho propustit a nechat ho někde v pustinách s uříznutou nohou, ale už tak musím udělat. No ale dámy a pánové, já to tady už ukončím. Vím, že ten díl se nebyl moc záživnej. To nevadí, ale zaútočil na nás domorodci, takže tady byla aspoň menší akcička. Přemýšlel jsem teda o tom, že se dám větší obtížnost, no, protože tohle je celkem lehký, no, ale bál jsem se toho, že by ta série skončila na 3. partu, že bychom hnedka z začátku umřeli, což jsem já teda nechtěl, já z té série chci udělat trošičku další série. No ale doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like a zatím čau.